Nový Citroën C4 Picasso je vozem, který do své třídy velkoprostorových aut přináší pro francouzské vozy i značku Citroën typickou originalitu a promyšlený velmi přizpůsobivý interiér. Jde o jeden z nejzajímavějších vozů své třídy, nabízející výběr z 5místné a 7místné verze s o 55 mm delším rozvorem, která se jmenuje Grand. C4 Picasso sází především na nové technologie. To dává najevo i navenek svým futuristickým designem. Extravagantnímu exteriéru odpovídá také interiér, který pozitivně překvapí kvalitou materiálu, dílenského zpracování a také vysokou mírou digitalizace. Tlačítka chybí a tak se třeba autorádio, topení i klimatizace ovládá velkou 7palcovou dotykovou obrazovkou na středovém panelu. Nad tímto displejem je další 12palcový imitující analogové přístroje. Přední sedadla nabízejí vysoký komfort, za příplatek lze objednat i masážní funkci. Druhá řada nabízí 3 plnohodnotná sedadla, každé s možností podélného posunutí a nastavení sklonu opěradla. Sedadla jsou ale umístěna poměrně nízko nad podlahou a tak stehna nepodpírají v celé své délce, navíc prostor mezi sedadlem a dveřmi je stísněnější. Objem zavazadlového prostoru je závislý na poloze posuvných sedadel. Standardní Picasso pojme 537 až 630 litrů, jeho prodloužená verze Grand pak 645 až 725 litrů. I v základním uspořádání patří ve své třídě k nejštědřejší. Za příplatek 15 000 korun lze u delší verze Grand objednat 7místný interiér. Sedadla třetí řady jsou napevno ukotvena do podlahy, ze které je lze snadno vyklopit. O pohon se starají motory s objemem 1,2, 1,6 a 2 litry a výkony od 74 kW do 121 kW. Nejlevnější zážehová verze C4 Picasso, poháněná přeplňovaným tříválcem 1,2 litru, stojí 472 900 korun, v aktuální akční ceně pak 439 900 korun. Nejlevnější vznětový model začíná na oficiální částce 504 900 korun, akčně pak 464 900 korun.